Umskup ve spolupráci s Umskup Universal Pictures uvádí nový švédovaný velkofilm Útěk z věznice Shawshank. Zde sedící, byl jste skoro již shledán vinným z trestného činu paragraf 325 trestního zákonníku, zákon číslo 61/1961 sbírky, čili vražda. Dvojnásobná úkladná s rozmyslem. Máte právo na vaše poslední slova. Jsem nevinný. Chcete vstoupit někdo jako svědek? Dobře. Porotá se může jich poradit. Vinen! Jo. Silou moci, která mi byla svěřena státem Utah, Spojené státy americké, odsuzuji tímto obžalovaného Andyho vraždy k doživotí ve věznici Shawshank. Odneste ho. Shawshank, to je hodně tvrdý místo. Andy tohleto ještě neviděl. Všechny prohledá! Ale měl celý život na to, aby se to dozvěděl. Vstupní prohlídky jsou hodně hustý. Nemůžeš mít tušku, do prdele ti stačí prsty. Koukaj, jestli máš zlato v zubech. Teda zlatý zuby. Protože... Docel! A pak jsi docel. Odvedou tě a vůbec se s tebou nemažou. S dvojnásobným vrahem. Jo, celý jsou tu těsný. Většinou lidi chcou pornáče, nebo tak, ale... Mně by stačilo to kladívko. Dobře. Ale bude to chvilku trvat, je to takový divný zboží. Já tady mám času dost. Jo. Do životí, co? Čau, Andy, jak jsem říkal, chvilku to trvalo, ale mám pro tebe geologický kladívko. Schovej to. A jako dárek jsem ti přinesl... Plakáty. Pěkná, co? Tak si to užij. Oh. Učíš se rychle, Andy. S tebe jenom něco bude. Andy! Spadlo nám jídlo! My jsme sestřičky! Přistaň ještě! Vykouzlo ti! Dokola! Všechny!
vězení to nesedí jenom na celé. To když se takovej bachar naštve, bakař naštve, tak tě nechá třeba asfaltovat střechu, což je dost divný, protože asfalt bývá na silnici. Což je přece auto nejezdí. Jo, kdybych aspoň dochodil základku a uměl počítat, abych si mohl podat daňový přiznání, že jsem super a já to neumím. Úplně hloupej bachař. Víte, proč bachaři vozí pětináče v autě? Fakt nevím. Ale mohli sázet pokuty, jasně. Do policajte. Dobré, to je vedlo. Já jsem úplně náhodou. A jsem zarost do toho asfaltu. A já jsem úplně náhodou vystudovaný účetní. A nemohl by se mi pomoct s daňovým přiznáním a účetnictvím tak obecně? To nevím. Co byste za to tak zhruba chtěl? Pokoj, pokoj. Ne, to je fuk. Chtěl bych piva, prosím kamarády. Shodou okolností tady mám dvě. Počkej, hajzle! Na těch si střechy schodí! Nejdu se! Marvi, že jsi to točený pětko! Super! Úžasný, kde jsi to sehnal? A takhle se Andy spřátelil s kámošem bachařem a s klukama, co na střechu dávali asfalt. Což je rozdílný, protože na střeše auta nejezdí. Kaš, to si udělal hezky to účetnictví. To je moc pěkný účetnictví. Už dlouho jsem takhle hezky účetnictví. Škoda, že neumím číst. Já už dotaz, já bych šel prosil kamaráda, ještě kdyby byla tady prácička nějaká, třeba utírat prach z polic, nebo... Jo, zrovna nám umřel knihovník! Tak, super, asi neumřel, on měl trest smrti. Red, tak mohl bys ho zavolat? Redě! O, vidím, že rád čteš, nemohl bys mě to naučit? Tak v tom případě jdi do knihovny a já tam za tou ponocí budu chodit a budem se učit. Už jsme v knihovně. My jsme v knihovně. Tak tady pracuješ od dneška. Úřadujte kluci, já jdu křičet na lidi. Demole! Jdu na chvíli pryč. Papa. Urodil se stokou plnou hoven. Až... Já jsem obě Fária, ale z jiného filmu. Thank you.
jednou přišel takhle znovu po 5 letech za ředitelem na zemřejdě. Ahoj, myslíte, že už bysme tě měli zase propustit? Ano. A to ředitele zarazilo. No tak v tom případě, já si nemám problém. Víš, ředitele. A Red začal vykládat o tom, jak ho to tam strašně štve a už chce odejít pryč. A ředitel naslouchal, byl jedno velké ucho a celé to pochopil. Tak asi tak. A mám tady dopis od finančáku, to se kouknu, kolik mám spoustu peněz. Dobrý den, nemáte vůbec žádné peníze, panem Endym, vaším účetním, kterého jste měl docela rád, úplně všechny pryč na švýcarský účet. Aha, takže jsem to je v prdě. Já nemám vůbec nic, prostě. Prostě. Ten strom na louce, o kterým mluvil. Ta šipka musí něco znamenat. Tady to je. Peníze, jízdenka a mapa. Takže musí jít tudy. Rene! Právě jste viděli nový členovaný velkofilm Vykoupení z věznice Šošenka.